Na prvním místě ČSSD 30% hlasů, můžeme se podívat. Volivové to dovolí ty první bezprostřední relaci sociální demokratky. Nevím, jak bych to popsal, toto není samozřejmě výsledek ještě. Myslím, že ne v pravém slova smyslu překvapení, ale na druhé straně je to velmi zvláštní pocit. 20%. Dobrý den, tak samozřejmě asi od nás neočekáváte, že budeme komentovat odhady. My jsme to nedělali nikdy. A i to... I do not comment results. These are only some analysis or advanced results made by polling agencies. So, as usual, we will wait until the first real results will come out.